vaše jméno? Brod. Víte, kde jste, pane Prote? Jsem na psychiatrii. Stejně jako ty. A kde jste doma? Capex. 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 Já jsem tak rád, že jsem se stal psychiatrem. Na vzdělaného člověka toho moc nevíš, viď? Chce získat důkazy, že Prot je jen člověk. Že nemůže pocházet z jiné planety. Hledej modrého ptáka štěstí. Je to tady planeta třída 3B. Co to znamená? Raná fáze evoluce, budoucnost nejistá. Proč nás nemůžeš říct všecky teď? Nikomu jsem nic nesliboval, nic. Když umřete, váš život se vám postupně promítá před očima. No a to ví přece každej, ne? No, mají pravdu. Takže potřebuješ, že kurva srdce. Jo, jenom bych se tam chtěl podívat, ale tý mám spoustu věcí, které musím ještě dodělat. No právě proto jsi unavený. A jak poznáte, že je někdo nešťastný? Jestli to nevíš, doktore, nejsi moc dobrý psychiatr. A vůbec nic si z toho nerobí, je to genius a nevě nic o láske. Odíde a nevezme ma so sebou. Chce vziať Roberta Portera. I když mě byl, cítila jsem, že mě miluje. Já vím, že jste tam, Roberte. Naschledanou, krokodýle. Thank you.